klaunů, kteří celý den procházeli dědinu. Jsme sice už trochu unavení, ale představení začínáme pro vaše pobavení. Milé tety, drazí bratři, přednesem všem, jak se patří. Někdo se však podiví, co se nyní nedoví. Něco řekne s nadsázkou, něco s tichou otázkou. Trochu vážně, trochu směle, máme tady hlášky skvělé. Teď, když basu pohřbíváme, křesťanský zvyk vykonáme. Je to chvíle k zamyšlení a života napravení. Teď je ještě masopust, od středy však pouze půst. Masopust je čas dovádění, tancování, skotačení. Když však basu pochováme, rozvernost tím odkládáme. Ohlédnem se nejdřív zpátky. Ten rok zdál se mi dost krátký. Mnohé se však přihodilo, nemálo se podařilo. Tak teď začne to pravý dráma. Farář chce být už mezi náma. Smutečný průvod prošel celou vesnicí. Přivítejme ho tedy naší světnicí. Nepijte, netancujte, ani na stůle noste. Začíná pohřeb slavný Kotrnovský, pochováme basu jako vždycky. Vážení a milí pozůstalí, tlustí, chudí, velcí, malí.
Veliká rána postihla naši kasu. Sešli jsme se, abychom pochovali básu. Nezapomeňte se na to. Protože nešlo to trápení, že rozhodla se sama opustit tento svět. Je na nás, abychom ji s pocami pohřbili, neboť její poslední struna praskla před chvílí. Už víc zabručí basa milá, proč nás náhle opustila? Jak ti muzikanti bez ní budou, když nehrajou, umřet budou? Modleme se. Budeme si zase hezky všichni přátí, ať se nám brzy zase vrátí. Basy stají, k hrobu nese rovno, v ruce smíček má na hovno. Bůh sám. Aby bylo spravedlnosti učiněno zadost, musíme začít od starosti. Na úřadě spoustu chvíl, tráví ten náš kratochvíl. Něco dobře, něco špatně, prozatím si vede zdátně. Udělal letecké fotky dědiny, na co GDPR, fotíte rodiny. Nechal opravit zítku u školy, ale na půdě zatéká, máte někdo gastroli? Na 2 brigádách mohli jsme pomoci, kdyby to dělal sám, byl by tam do noci. A tak, když potkáte malou Toyotu, uskakujte, říti se Leoš, má ostrou kápotu. Nezapomeňme se na ty. Masopust je plný smíchu, nese však svá úskalí. Uzemí a buchty v břichu, a kolik bylo kořalí. Masopustní veselici medvěd vážně vzal. Pobavil nás na vesnici, potom 2 dny spal. Rychtářka má těžké břímě, zodpovídá za basu. A v té kruté loňské zimě večer byla bez hlasu. Pro všechny kreativní rodiny ťamán prodává jarní květiny. Šli pěkně na dračku, bolej dne, když byli za kačku. Dědina je pak barevná jak pastelky, všichni chválí místní obyvatelky. Když důchodci srastu měli, sotva přišli oberlí. V zábavě se roztančili, orlovnou se nechce smít. Domů věru nespěchali, když však konce přišel čas. Berle v sále ponechali, volali, že přijdou zás. Nezapomeňme se na ty. Už po silnici nedrncáme, horní konec opravený, značek nových spoustu máme, zastávky jsou osvětleny, jednání jsou v plném proudu, není třeba horkých soudů, nezoufejte lidičky, snad dočkáme se čističky. Dopomoz nám, báso. Když v sousedství je nespavost, lidi v noci bere zlost. On nemůže v noci spát, tak jde si dřevo nařezat. Možná by do toho všeho šlo angažovat ponocného. Odbyla 12. hodina, tož soused cirkulu zapíná. Nelze tu mít klidné spaní, ani v době adventní. Přehání to pyromaní, rachy tlena kila zhání. Nečiní se zrovna střídně, do oken to fláknou klidně. Za letištěm z kraje lesa
zvířátek je družina, srdce nad ní lidem plesá, i když jsou jen dřevěná. Nezapomeňme se na napít. Netvařte se sebestředně, dneska večer budem bedně. Když přijede Česká TV, natočí klidně i tebe. Koho by to napadlo, že naše místní divadlo věhlas lidí v televizi není divu, vždyť je rizí. Sezóna to byla skvělá, herci to jsou poctiví, na pódium se vznášela strašidla i kostlivci. V pohádkovém lese chasu herecký sbor doplnil. Kdo první vyšel v jeho trasu, královsky se pobavil. Převozník tam na svém voru lidi k lesu převážel. Obdivujíc vodní flóru, v rybníce se vyválel. Hody byly bujaré, pro mladé i pro staré. Mysl ovšem vázne tu nad velikostí parketu. Jezdí sem i chasy jiné, ať si všichni zatančíme. Chvíle by se zdálo vhodné, když byl večer rozjetý, mít v té naší výzce rodné 2 takové parkety. V parku děti pijí drinky, onehdy sotva rodiny plínky. Zkouší nějaké ty opia, proč radši nejdou do kina? Pak se lidi vymýšlí karaviny, desky z laveček už se ztratily. V altánku je pak spousta slovíček, neznám je, ale to nemají deníček. Kdo pomoct nám báso? Kdo chce, ať je pecivál, kdo ne, ať běží na cymbál. Chasa v plné svojí kráse v listopadu roztančí se, kde kdo kroj svůj obléká, víno hrdlem protéká. Každý čtvrtek do hospody týmy chodí sbírat body, ať se klidně také staví, koho vědomostní kvízy baví. Kdo má chytrou hlavinku, nese domů lahvinku. Vrtule pořád trápí naše občany, nechty z toho mají celý ožraný. Trápí to snad celé rodiny, časový spínač hlídá hodiny. Někdy se ale porouká a celá dědina poté poslouchá. Dopomoz nám báso. Rozsvícení věnce stromů vyhánělo lidi z domu. Účast byla úžasná, atmosféra překrásná. Program hudba občerstvení, všichni bíle zasněžení. Kdo nezahřál se vaťákem, tak extra silným svařákem. Nezapomeňme se napít. Když se napije, Před Vánoci nasněžilo, uklízet se nestíhalo. Roman jezdil jako děs, ulici Čechy neprojel zas. A tak prosíme řidiče, dejte si ty auta do přizvozovky. Místní lidi mohlo mrzet, že Silvestr byl celý mlze. Kdo si počkal na orloj, nezahlídl ohňostroj. Rok byl krásný, věru prýma, teplé léto, pěkná zima. Nasněžilo na botu i na bílou sobotu. Děkujeme za ty chvíle, kdy zdržíme se špatného. A teď zase v plné síle, s čistým štítem do toho. Dost bylo klepu a pomluv, teď jde obecní konečně promluv. Co požaduješ po base, než pochovat nechá se. Nezapomeňme se napít. máme čeho. Konečně. Ještě, že mě máte. Baso, oroduj za všechen tvrdostí, aby byl na dědině klid. Baso, oroduj za to, ať jsou všichni zdraví a ať pěstují se zde dobré mravy. Baso,
oroduj, ať má každý slušný občan dobrý pracovní chleb a ať se nám vláda vzpamatuje a lidi nemusí mít pořád vztek. Baso, osvoboď nás od zbytečného tlachání, které se často přehání. Od lží a pomluv a slov, co bodají, ať se všichni o své věci starají. A co na závěr mám říci pozůstalým přísedící? Svatou vodou pokropení, naší řeči občerstvení. Vyložte si všechno v dobré, nehledejte ničem problém. A ty báso spí v pokoji, jak slepice na hnoji. Vy všichni přejte klid, postní dobu pojďme žít. Odejděte v pokoji. Amen.